Čauec, já jsem MDM a vítám vás u mého nového videa. Proč jsem propadl bezdrátovému nabíjení? Tak poměrně nedávno jsem na svém kanále publikoval video, kde jsme si dělali jako srovnávací test mezi powerbankou bezdrátovou a s drátem. Postupem času, jak jsem tu věc používal, tak samozřejmě jsem tomu totálně propadnul. Vidíte, že tady mám další dva produkty, které vlastně jsou taky bezdrátové. A dneska si o nich něco řekneme a uděláme si jako i menší srovnávací test. A na konci videa se ode mě dozvíte, jak jsem vyřešil ten největší problém, který vlastně bezdrátové powerbanky asi mají. A to je, pokud powerbanku někde přenášíte, takže třeba při chůzi, nebo v kapse, v kalhotech, tak řešíte jeden zásadní problém, a to, že vlastně ten telefon vám na tom nedrží. Prostě potřebujete stejně k tomu kabel. Jo, takže si to strkáte nějak tímhletím způsobem do kapsy a je to otřes. Takže na konci videa se dozvíte, jak jsem vyřešil tento zásadní problém. Takže se těšte na konec videa. Tak postupem času, jak jsem testoval bezdrátovou powerbanku, tak jsem si ji fakt oblíbil a přirostla mi k srdci, protože to je praktická věc. Mám ji neustále u sebe nebo i někde po bytě. Zkrátka, když potřebuji dobíjet telefon, tak akorát položím a dobijím. Prostě jednoduchý, čistý a funguje to. Za celou dobu jsem neměl ani jeden problém. Navíc tady nemusím mít tenhle ten prašivej kabel, který mě fakt přiváděl kolikrát k šílenství, protože se to neustále někde motalo v kapse, prostě když jste to někde strkali, furt tady ten kabel, k ničemu prostě, to mě vadilo. Takže tohle to prostě už nepotřebuju. A jsem spokojený. Tak vidíte, že jsem si dokoupil další bezdrátové produkty, protože jedinou nevýhodou této powerbanky bezdrátové je, že má 8000 mAh. Já bych chtěl tak minimálně 30, ne-li 40. Takže jsem si koupil další powerbanku, ta má 10000 mAh, o něco víc. Víc jsem zatím nesehnal. A koupil jsem si ještě jednu stolní bezdrátovou vlastně nabíječku, kterou prostě chci mít tady u sebe a kdykoliv, když přijdu prostě a potřebuji nabíjet, tak ten telefon prostě si budu nabíjet tady a tyhle ty dvě si nechám prostě jednu třeba doma někde v pokoji a druhou prostě neustále nosím u sebe v autě, v kapse, abych měl nějaký zdroj vždycky nějakého napětí. U této bezdrátové powerbanky funguje nabíjení, i když mám vzadu pod krytem ten kovový plíšek, že vidíte, že to funguje naprosto skvěle. A dneska si tady ukážeme takový srovnávací test mezi jinou powerbankou od firmy iWant, jestli vlastně to bezdrátové dobíjení bude opravdu fungovat tak dobře jako u této a hlavně jestli to bude dobíjet, i když mám ten kovový plíšek vzadu. To jsem fakt zvědavej. A dále si tady otestujeme stolní bezdrátovou nabíječku a to je od firmy Belkin. Možná vás bude zajímat, proč jsem si koupil další bezdrátovou powerbanku a dokonce ještě i bezdrátovou stolní nabíječku, ale je to naprosto jednoduché. Tak jak už jsem říkal, tak já jsem si to bezdrátové nabíjení fakt hodně oblíbil. Mě to strašně vyhovuje. Tuhle tu bezdrátovou stolní nabíječku chci mít tady u sebe. A tyhle ty dvě powerbanky, jedna vlastně mi bude ležet neustále někde po bytě, když někdo z nás bude potřebovat si dobít telefon, tak je to někde po bytě. A tu druhou, která má 10000 mAh, má o 2000 víc jak tato, tak tu budu nosit neustále v kapse nebo někde v autě, abych měl neustále nějaký zdroj pro dobití svého telefonu. No ale dost bylo keců, pojďme si to teďka všechno rozbalit, podívat se na to. Já jsem fakt hodně zvědavý, jestli tato powerbanka bude tak skvěle nabíjet jako tato, i když mám vzadu ten kovový plíšek. Jdeme na to. Tak nejdříve si rozbalíme powerbanku 10000 mAh z iWantu. Tak na první pohled vypadá taky hezky. Mně teda se líbí všechno, co je černý. Takhle na první dojem mi přijde, že je lehčí než tato. A to se mi možná jenom zdá. Uvidíme, jaký bude mít parametry. Tak z boku máme tlačítko pro zapnutí a vypnutí powerbanky. Máme tady 4 LED diody, které nám symbolizují, jak je powerbanka nabitá. Svítí nám jedna LED dioda, takže to je na 25%. Pokud by svítily všechny 4, tak je powerbanka nabitá na 100%. V přední části máme výstup pro USB. Tady máme vstup pro Lightning USB. Zde máme vlastně výstup pro micro USB, aby jsme mohli powerbanku dobít.
A tady ještě v přední části je baterka, která se občas může hodit. A ta se zapne dvojím stisknutím vlastně tlačítka, kterým vlastně zapínáme powerbanku. Baterka docela dost svítí. A vypneme zase dvojím stisknutím. V balení najdeme kabel pro dobíjení powerbanky. Teďka si můžeme vyzkoušet, jak bude powerbanka nabíjet. Podíváme se, jestli máme zapnutou. Tak vypadá, že reaguje okamžitě. Zkusíme si ještě, jestli powerbanka bude bez problému nabíjet. Pokud tam vložíme kovový plíšek, který tam mám kvůli držáku v autě, tak jsem zvědavý, jak to bude fungovat. A je vidět, že to funguje úplně perfektně, takže mám fakt radost, protože úplně upřímně jsem myslel, že to nebude fungovat. Takže na obou dvou powerbankách to funguje i s tím plíškem. Tak jako druhou věc si rozbalíme tuhle tu stolní bezdrátovou nabíječku. Tak v balení najdeme kabel a bezdrátovou stolní nabíječku. Kabel je dostatečně dlouhý. Tak vyzkoušíme si, jak bude fungovat bezdrátové dobíjení na této stolní nabíječce. Upozorňuji, že tam mám stále ten kovový plíšek, tak jsem zvědavý, jestli to bude fungovat i přes něj. Vypadá, že to funguje. Aha, tak teď po chvilce se přerušilo dobíjení, takže vypadá, že ten plíšek trošičku bude dělat asi neplechu tady u té. Zkusím s tím pootočit. Nadzvednout. Takže vypadá, že pokud ho na to položím, ten telefon s tím plíškem, tak to chviličku dobíjí, ale během chviličky se vlastně to dobíjení přeruší. Je to tak? Takže tady to úplně nefunguje. Tak kovový plíšek jsem vyndal a zkusíme, jak to bude fungovat bez toho plíšku. Vypadá, že to začalo hnedka nabíjet. Tak chviličku počkáme. Já už to teďka vidím. Stále to dobíjí a tady dioda začala blikat zeleně. Což předtím celou dobu blikala červeně. Tak je potřeba počítat s tím, že u bezdrátové stolní nabíječky vám nebude fungovat nabíjení, pokud tam budete mít plíšek do držáku, do auta. Ale jinak bez toho plíšku to funguje perfektně. Tak úplně upřímně říkám, že tohleto mě prostě baví. Paráda. Tak přátelé, co říci závěrem? Za mě prostě bezdrátové nabíjení je parádní. Bezdrátová stolní nabíječka si vzadu našla hnedka svoje místo, telefon už se nabíjí. Veliká spokojenost. Co se týče bezdrátové powerbanky, tak taky obrovská spokojenost. Jediný mínus, že stolní bezdrátová nabíječka nenabíjí telefon, pokud mám vzadu strčený tenhle plíšek, který mi vlastně drží telefon v autě. To budu muset vyřešit nějak jinak, ale jinak obrovská spokojenost. Na začátku videa jsem vám sliboval, že na konci vám povím, jak jsem vyřešil ten největší problém, který vlastně bezdrátový powerbanky mají. No a ten největší problém se samozřejmě týká kabelu. Tohodle toho příšerného kabelu. Protože pokud powerbanku bezdrátovou nosíte sebou a chcete za pochodu nabíjet svůj telefon, tak jediný způsob 100%, aby se telefon váš vlastně neustále nabíjel, tak je tenhle ten kabel, protože pokud nemáte kabel, tak ono to z toho sjíždí. Když jdete, tak je to jediná věc 100%, aby se vám to nabilo. No a mě tohle to strašně vadilo, takže jsem hledal vlastně nejjednodušší způsob, abych se tohoto toho zbavil. A napadlo mě, že si prostě seženu
trošičku kvalitnější černou gumičku a jednoduše ten telefon s tou powerbankou dám takhle dohromady, dám si přes to gumičku a ta powerbanka mi neustále, když jedu v autě, to auto se samozřejmě nějak hejbe, nesjíždí mi to z toho, stále to nabíjí. Když to nesu v kapse, tak to stále nabíjí, protože vlastně ta gumička vám to stahuje dohromady. Takže vyřešíte to tímto jednoduchým způsobem. No a to je z dnešního videa vše. Dolů do komentářů mi můžete napsat, jaký preferujete způsob nabíjení vy, jestli to je bezdrátový anebo s drátem. Pokud se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte mi tam hodit like, jinak video sdílejte s vašimi přáteli. Jo, a nezapomeňte si hodit odběr mého kanálu. Já vám děkuju za vaši pozornost, těším se na vás u mého dalšího videa a mějte se moc fajn.